What? Můžeš. Pojď. Já se vůbec musím vysmát ještě. Jo. Dobrý, to chodí. Akce. Držíme. Uteč. Ještě jedno. Surprise, motherfucker. Ne. Man, fuck you. Můžem. Jdeme se roz. Fuck the police coming straight from the underground. What are those? To je bizarní vizuál. Král světa! Píči, pomožte mi dolů. Nice. Prostřím. Si připadám jak firáku, ty vole. Karlo, do kamery. Karlo, do kamery. He's in his own world now. He's gone. He's gone. He's gone. Oh. Yes, it's here. Srbský filozofové. Pumpuj. Vytáhni tu pistol. Hello to my little friend. Ty hovado. Já. Jakože já se tak hodně stydím. To člověk musí trpět pro mě. Ty vole, co děláš? Přijde tam. Nás tady tyjo, pošlou polic, toč mi nějaký divný péčko hodně. Ne. Kdy mi chci mu říct, jak to bude za pána. Vážil bych si všeho víc a užil si nic nemuset. Yeah.
Vyrek tyče Karlo a pak na... Ne. Přijme ty na prkevko. Hele, mami. Hele, koukne. Co to měla? Nevím, čumí. Jo, počkej, ty si ji přibližu. Hele, ten to točí, hele, teď se na sebe usmíl. Jo, on nás taky točí, no vole. No, ty, že? Jak dám nekonečný, co? Počkej, nesmějte se. Tak. Můžeme? Počkej. Terázy, zatím to nejhorší ze své učení. To je skvělý. Vole, hopu. 3, 2, 1, usmívej se debilně. Ne, dobrá. Ty pičo. Takže let's go. Ten špedlík, to je. Tak to byl vanyšot. Akce! Talking to me? Tohle je dobrý úhel. Lej? Akce! Ne. Tak pojďte! Tak jo, Karlo. Asi ještě jako fakt viděl, jako Erik Andre prostě. Já nevím, jak to dělá. Takhle. Aha, prostě fakt jako slouma. Okay. Tak... No, akce. Máš tam patnou horálku, tam nevím, vyskočil ty kondomy zase. Já jedu. Taky. Akce. To bylo lame.